Já jenom nechci, aby jsme neměli pak prodlevu, tak ať to máme připraven. Jo, tady to bude chrpá na spouštění. To si dělali to my to připravujeme cestou ze stráně, jo? Dolů, jako my jsme dělali. Jsme prosím, dělali tady. Bacha, neštátný. Dobrý, že to má. Pomalu, jo, slušuje, že to jde. Ale kdo je to, tak pomozte s materiálem, jo, dolů. Já mám nastehnu, pojď. Pomalu zastavte, jak už se přidávám. Já jsem dlouho, já můžu. Jsem. To mě mám, jo, jsem tady. Jsem taky. Musíš se něčeho bát. Já to bude dlouho, ten čas. No, dávej. Já rozumím, jenom slyšel si, jo, pojď takhle pomalu puštět. Prosím, že to už máme vyřešení, pojedou do středu. Předno cítka a zase zaběhneme. Proutra překládne do vrtule, jo? To je vaše vana, podle mě.